co jste hasiči, co jste dělali, že strom ten pivo, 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 várek skrze nechali, že strom ten pivo, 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 várek skrze nechali, skrze nechali. Vodu. My starý mazáci, starý ulejváci, máme pít vodu. My starý mazáci, starý ulejváci, máme pít vodu. Ale vodu nepijem. My pijeme rum, anebo pivo, a vodu pijou žád. My pivo starý báby, my pijeme rům. Tak prosím. Co to říkají? Co to říkají? Co to říkají? Co to říkají? přepravek, nechám uklidit samozřejmě ty kulitry nebo ty třetinky a za cca 5 až 7 minut se tady zastavte zpátky a dáme poslední a to vrcholnou vítěz. Uděláme si takový seznámek, takže pokud se chcete účastnit této soutěže, zastavte se za mnou. Vy určitě poznáte většinu se. V České republice nějaký Martin Stafa z Bohu. Takže možná, že mezi váma se objeví někdo, kdo má vyplnit lístky, které jste dostali při placení. Kdo vyplní e-mail, bude slosován. Učejte, máte minutku na to. Konkurence, také se prosím vás šmírujou pivní slavnosti v Sokolově, aby to potom uvedli někde jinde. Musíme tam někde dát copyright. Takže tady jste viděli druhý návod, jak se teda postavit. Vyjde položit. Tak, výborně. Vyjde pijou! Vidíte? Jo, jo, jo!
jinak pro zajímavost vidíte, že... Takže ještě 2 minuty a 10 vteřin. Nejdůležitější je souhra, kterou nám zajisté ukážou loňští mistři a tým, jsem na ně zvědav. Minuta 40 do konce. Je to pouze jenom o jednu přepravku a vidíte, že všechno je možné. Už byli v půlce. Já bych tam nechal tu pásku, když tak. Tak, teď jim nepouká vítr, trošku jim přeje štěstí. Tak, už jsme skoro na tom samém místě, na kritickém místě. No, už nám to běží do cíle. Myslím si, že to v 5minutovém limitu stihnou. Všechny přepravky musí skončit. Po dotyku přepravky. Tak, výborně. Krásný čas. Takže to máme. Prosím, závodníky si mi pomůžou. Jinak tuhle tu disciplínu, pokud vím, nikde jinde nemůžete vidět než v Sokolově. Je to specialita sokolovských pivních slavností. Takže rychlé přepravky zpátky a druhý pokus. Jinak v půlce už jste byli za skoro za 1 minutu a 20 vteřin, takže vidíte, že se to dá zvládnout klidně do 2 minut. Ticho. Už si nepáčíš. Plakové panice z Ostrova. Co si myslíte, co to z vás udělá? Doufám, že nespadneme. No a z tebe? Trosku. Tak z ní to neudělá skoro nic, doufám, že to bude troska, takže uvidíme tady trosky. Takže minimálně jste zažili další kulturní zážitek, nemuseli jste na trosky jet, ale uvidíte tady aspoň jednu trosku. Čekáme jenom na pivečko, které se nám točí desítka. Jinak rekord. Já mám naprosto přesnou tabulku rekordů. Já už jsem ji tady zmiňoval. Tak. Český rekord. Úplně trapných 3,87 vteřin. Na Slovensku 2,72. A světový v roce 1977 1,3 sekundy. To je naprosto neskutečné. Jinak byl jsem svědkem klasických na loňských nebo předloňských rokových sadech, kde to borec udělal za 10 vteřin. Potom tam byl jeden borec, který to udělal za 16. Přišel tenhle, udělal to za 10 a ten, co to udělal za 16, šel znovu. Udělal to za 11 a byl těsně naštvaný. On to potom teda vyhodil, to je pravda. Takže doufám, že tohle se vám nestane. Jinak, pánové, tuplák se pije do dna. Až bude prázdnej, postaví se, vysvětlím pravidla hned, co tady bude. No, neměl by, no. Tak, já jsem si zapomněl stovky, samozřejmě. Tak. Máme tady dva borce z Ostrova. Vidíte letošní premiéru, protože loni to bylo naprosto super. Přihlásili se dívky.
Jinak potom, až to dopijete, tak mi nikam neutíkejte. Tak, který z vás je Honza? Ty jsi Honza. Ty se máš. Takže ten druhý, když ten jsi Honza, tak ty jsi Karel. Takže Honza a Karel, pánové, položte tu pláky. Ruce za záda. Můžete si ho připravit, můžete si ho teď připravit, jak si ho vezmete. Tak, abyste se rychle trefili. Ruce za záda, až od startu teprve čapnete a budete pít. Rozuměli jste tomu? Až vypijete, položíte, v okamžiku, kdy to položíte, končím měření času. Jste připraveni? Diváci jsou taky připraveni. Máte připravený foťáky, kamery. Jdeme na to. Řeknu 3, 2, 1, písku. 3, 2, 1. Takže rekord to už asi nebude. Karle, jeď! Pojď pít! Jo, jo. Bojuj. Jeď, Karle, jeď ještě! Ještě tam máš kousek, Borec. Dělej! Borec, pojď do toho. Dáš! Dáš! Karel to má. No jeď dál, jde na čas. Ale užij si to. Kdo se může pochlubit, že hodil tuplák na ex? Polož to! Výborně. Přátelé, já vám gratuluju taky. Tak, Karel byl rychlejší, že jo? Nikam mi neutíkejte. Pro vítěze máme malý dárek. Nějaké poukázky na pivo, co jiného na pivních slavnostech. No. Honza a Karel to měl za sebou, ale měl by se připravit. Karel Kapusta ze Sokolova a Josef Pohlaňuk z Nového Sedla. Pánové, pokud mě slyšíte, přijďte mezi nás. Takže borci, ty seš? Karel, kde jsi někdy takhle? Tam, a za kolik jsi to tam dal? No to bylo takové pivní rozstřel. A zvládl jsi to? Takže máš na trénu, dobře. Takže když tohle je Karol, tak ty jsi Josef, že jo? To víme! Josef, a co ty pil jsi to takhle někdy? Poprvé. Tak myslíš, že to s tebou dopadne? No, my budeme zvědaví potom večer. Jestli budete mít chuť na pivo. Ale normálně jeden borec hodil tu plak. Říká, mám žízeň, dal si třetinku, dal jí taky nájem. Jsem na vás zvědavý. Samozřejmě čekáme teď na desítku na Permona. Jak jinak, že jo? Bylo by hloupý tady točit asi jinou značku. Jak, za kolik si myslíš, že to dáš, když jsi to teď tak viděl? Já jsem to osobně zkusil. Dostal jsem tam 12 Gambrinus teda. 12 Gambrinus mi trvala asi 45 vteřin. První 3/4 litru piva jsem měl za neuvěřitelných 8 vteřin a zbytek jsem do sebe nemohl dostat, takže já vám to vůbec nezávidím. Nicméně máte desítku, desítka se pije trošku líp. Čekáme, až se nám sem donese. Jinak samozřejmě, je tady nějaká dívka, která bys to chtěla zkusit. Za krásný růžový triko. Takže si to nechte, ještě tady máme 1, 2, 3, 4 dvojice, takže po těch 4 dvojicích si samozřejmě může tohleto vyzkoušet i nějaká dívka. Ona se to ještě rozmyslí, ona uvidí, jak to dopadne s těma dalšíma dvojicima. Takže, pánové, připravte si tu pláky tak, abyste si je co nejrychleji chytli. Tak, ruce za záda, 3, 2, 1, bude start, jasný? Já si zkusím říct stopky, abyste to nemuseli opakovat. Takže připraveni. 3, 2, 1. Úžasný, prosím tě ještě jednou zpátky. Samozřejmě, ty jsi byl Karel, dobře.